15. červnu má pro vás Jindřichohradecká televize nachystané aktuality, zajímavosti i pozvánky od 15. poledníku. Dobrý den. Skoro 18-milionový nákup sportovišť čeká Jindřichův Hradec. Zastupitelé na svém květnovém zasedání dali zelenou pro rozšíření městského majetku o Tyršův stadion a venkovní plochu s tribunou. A rozhodlo se taky o nákupu tělocvičny, kuželny a ubytovny Slovanu. Komplexní sportoviště přímo v centru Jindřichova Hradce bude provozovat město. Zastupitelé na posledním zasedání kývli na odkup sportovních areálů Slovanu a Sokolu. Město Jindřichův Hradec už ve své strategii rozvoje města v roce 2012 zpracovávalo mimo jiné, kromě dopravních obslužností a samozřejmě v rámci rozvoje kultury, tak také sportovní činnost. To znamená, že zde už padlo a v zastupitelstvu bylo schváleno, že by bylo dobré v centru města, řekněme pro naše hradečáky všichni známí Tyršův stadion, sjednotit a do budoucna zlepšit podmínky sportování v Jindřichově Hradci ohledně sportovišť. Snaha byla samozřejmě sjednotit to hlavně majetkově, protože město jako je takové nemůže investovat do cizího majetku. Komplexní sportoviště přímo v centru Jindřichova Hradce bude provozovat město. Zastupitelé na posledním zasedání kývli na odkup sportovních areálů Slovanu a Sokolu. Nově bude Jindřichovu Hradci patřit Tyršův stadion a prosívková plocha s tribunou, které prodá Sokol, a k majetku města si přidruží ještě tělocvična Kuželna a ubytovna Slovanu. Jako o ostatní městské sportoviště se o nově nabité areály budou starat služby města. Zhruba do konce srpna projde předání majetku fyzické a od 1.9. by majetek Slovanu měl přejít pod správu teda města. A z hlediska Sokolu, to znamená, to je záležitost hlavně prosívky, na které se konají různé akce a následně teda fotbalového stadionu, tak tam podle dohody s tělovýchovnou jednotou Sokol bychom měli převzít tento majetek do konce letošního roku. Nákup město uhradí ze svého. Slovanu zaplatí 10,5 milionu a dalších 7,2 milionu korun bude stát majetek Sokolu. V tuto chvíli je zpracovávaná taková mini koncepce sportu, to znamená to, co město podporuje, jaké týmy podporuje, jaké kluby, co se tady děje, tak na základě těchto analýz, které samozřejmě víme, se budeme snažit připravit nějakou koncepci a tu koncepci samozřejmě musíme potom mít schválenou zastupitelstvem města. Většinou asi pravděpodobně toto zastupitelstvo to nestihne už nějakým způsobem projednat, takže to bude záležitost dalšího zastupitelstva, které bude po říjnových volbách. Nákup a sjednocení sportoviště připravovali celých 7 let. Vedle jednání s tělovýchovnými jednotami o příznivé ceně čekala radnice taky na dotační tituly, které by v případě odkoupení pomohly financovat údržbu. Takové granty jsou teď na obzoru a město by z nich rádo čerpalo v příštích 2 letech. Čekalo se, co se dál bude a jak se stát bude chovat právě k možnosti získání některých těch dotací. V tuhle chvíli opravdu je to na nás, na městu, abychom a na nás občanech, aby jsme si řekli, co chceme, a tělovýchovné jednoty. S nimi samozřejmě budeme dál spolupracovat. Není to o tom, že oni odchází, oni budou mít ty kluby a oddíly pod sebou. A i na valných hromadách jsem já osobně řekl, že budeme nadále podporovat v našich grantových programech v rámci činnosti a samozřejmě to bude nadále i fungovat. A já věřím tomu, že se vždycky dohodneme, jako jsme se dohodli do teďka. Z Jindřichova Hradce Eliška Čermáková a Ondřej Alexandr, Kronika. Nová parkovací místa by měla ještě letos vzniknout na Řečičce, pokud se tedy povede najít zhotovitel. Veřejnou zakázku zadali radní města na svém prvním červnovém zasedání. Více parkovacích míst vznikne ještě letos na Řečičce naproti budově Telekomu. 20 nových stání tu uvítají nejenom místní obyvatelé, ale taky sportovci, kteří do budovy chodí posilovat. Právě v momentech, kdy místní posilovna funguje, je totiž skutečně obtížné v okolí zaparkovat. Stavět by se tu mělo začít v září a vše hotovo by podle harmonogramu mělo být nejpozději k poslednímu říjnu. Na akci má radnice zpracovanou dokumentaci. Projekt počítá s výstavbou parkoviště s povrchem ze zatravňování prvků, a to za předpokládanou částku 631 tisíc korun bez daně z přidané hodnoty. V současné době hledá město zhotovitelskou firmu. Na rekonstrukci komunikace v Dolním Skrýchově se chystá Jindřichohradecká radnice. Plánované opravy na několik týdnů uzavřou jednu ze dvou příjezdových cest do místní části. Nachystanou investiční akci našlo město zhotovitele.
Do Dolního Skrýchova nebude možné zajíždět od Kaselovy Pily a kolem Špejchařské galerie už od poloviny letních prázdnin. To tady vypuknou stavební práce. Několik týdnů se tu bude opravovat úsek silnice o délce 374 metrů, který vede od Božích Muk před obcí směrem do vsi. Dělníci tady kopnou hodně hluboko. Akce počítá s výměnou a prodloužením splaškové i dešťové kanalizace a k městským opravám se připojí taky E.ON. Společnost tady položí rozvody, které byly zatím vedeny vzduchem. Vše překryje nový povrch komunikace a nové bude také místní veřejné osvětlení. Radnice už našla zhotovitelskou firmu, ta bude mít na práce 97 dní a naúčtuje si přes 8 milionů a 600 tisíc korun bez daně. Po dobu prací bude místní část řidičům přístupná z druhé strany, po komunikaci, která do Dolního Skrýchova vede od bývalé Ladovky. Venkovní akvapark v Jindřichově Hradci funguje už celé 2 týdny a letošní červen je lidem přístupný více než v předešlých letech. To bylo totiž před prázdninami otevřeno jenom o víkendech. Letos se může chodit plavat nově také od pondělí do pátku, pokud to dovolí počasí. Volejbalové hřiště, dětská zóna s lanovkou a pískoviště nebo brouzdaliště pro děti, tobogány a samozřejmě taky vodní plochy na plavání. Tohle všechno a víc je lidem k dispozici ve venkovním akvaparku už od 2. června. To v Jindřichově Hradci zahájili novou sezónu a letos nově i přes všední dny. Provozní doba je od pondělí do pátku zatím od 13 do 18 hodin a akvapark otevírá vždycky, když předpověď slíbí více jak 23 stupňů Celsia. Počasí jde plavcům zatím na ruku. Když je otevřeno, relaxovat sem během všedních dnů přijde i 70 lidí. Víkendy jsou samozřejmě silnější a delší je i provozní doba. O sobotách a nedělích je totiž otevřeno už od 10 hodin od rána. Lidé si taky mohou vybrat, jestli zvolí levnější vstupné přes venkovní pokladnu anebo komfortnější vstup skrz skrytý plavecký bazén. Na hlavní sezónní provoz akvapark najede k 1. červenci. To bude otevřeno standardně od 10 do 20 hodin. Páťáci z 5. základní školy cvičili svoji finanční gramotnost. V rámci projektu České spořitelny Abeceda peněz si vyzkoušeli, jak těžké je založit firmu, vyrobit zboží anebo splatit úvěr. Rozmnožit půjčené peníze prodejem svých výrobků se snažili na malém jarmarku přímo před spořitelnou. Prodejním jarmarkem několika měsíční snažení 2 tříd páťáků vyvrcholilo. Na začátku si ale byli prohlédnout banku doslova od sklepa až po půdu. Pak měli za úkol vymyslet vlastní firmu, určit si ředitele, marketingového manažera anebo třeba pokladníka. A taky to, na čem bude jejich firma vydělávat. Česká spořitelna každé ze tříd dala jako půjčku 3000 korun, aby za peníze nakoupili, co je k podnikání třeba. Vedli jsme k tomu, aby i paní učitelky v těch svých předmětech, kterým žáky provázejí, tak aby právě tu finanční gramotnost, ty základy té finanční gramotnosti už učili i v těchto předmětech a i při té návštěvě naší pobočky tou bankou jsme jim ukázali a rádi bychom, aby si odnesli především to, kolik je ta hodnota těch peněz. Každý z týmů při hodinách výtvarky i doma celkově vytvořil přes 200 nejrůznějších výrobků a na jarmarku se jejich prodejem snažili půjčené peníze zpátky vydělat. Jednu z firem páťáci nazvali Nůžky, papír, lepidlo a vyrobili rozmanité výrobky hlavně z provázků. Hlavně mě bavila ta příprava celkový a to těšení prostě na tenhle dnešní den. Aby se děti tak trošku seznámily s tím, jak se peníze těžko vydělávají a jak taky ty peníze vlastně se rozmnožují a jakou práci to dá, když si člověk vezme úvěr ho nejenom tedy splatit, protože zase musí být samozřejmě ještě nějaký výsledek, nějaký nadbytek. I druhý tým se poctivě připravil. Kromě originálních výrobků děti prodávali také zákusky upečené od maminek a učitelek. Vyrábíme výrobky, které jsme si sami vymysleli. Naše firma se jmenuje Penta. A jaký výrobky to jsou? Rámečky, kytky, gumičky, všechno. Jestli se podaří tady vydělat, tak myslíme i na charitu. A protože máme rádi zvířátka, tak určitě to bude pro zvířátka. A určitě tady někde v místě, nejlépe asi pro psí útulek, takže myslím, že nám to všem přinese radost. Za peníze, které díky spořitelně děti vydělali, se navíc chystají vyjet na začátku příštího roku na společný výlet. Z Jindřichova Hradce Eliška Čermáková a Ondřej Alexandr, Kronika.
Výsledky dobrého zahradničení a květinových dekorací jsou v našem městě k vidění každý rok. Obyvatelé, kteří Jindřichův Hradec takto zkrášlují, se ale letos poprvé mohou zapojit do městské soutěže. Stačí svoji práci nafotit a poslat na radnici. Hradec kvete díky vám. To je teď pravda víc než kdy jindy v roce. A jmenuje se tak i nová soutěž pro všechny, kteří mají blízko k záhonům, květům a estetice, ale taky k životnímu prostředí. Ta soutěž navazuje na jakousi soutěž, kterou nedělalo město, ale dělalo to zahradnictví Florianus. Povedlo se několik ročníků a město chce od letošního roku zavést tradici jakoby městské soutěže. Zapojit se může každý obyvatel města a místní části tak, že svoje květinové chlouby jednoduše nafotí. Soutěž se rozeběhla k 1. červnu a radnice okamžitě začala sbírat snímky. Nejvíc se zatím sešlo fotek, které dokumentují rozkvetlé rodinné domy. Vyhlášeno je totiž hned několik kategorií. První kategorie je centrum města, tedy městská památková rezervace. Druhá kategorie je rodinná zástavba. Třetí kategorie jsou bytové a panelové domy. Čtvrtá kategorie jsou místní části. A pátá kategorie je taková speciální kategorie odboru životního prostředí. Je to kategorie pro přírodní zahrady a má vlastně za myšlenku tu, aby byly oceněny ty zahrady, kde je možnost úkrytu pro živočichy, je tam například kousek divoké přírody, kde se ponechá kus nesečený, může tam být třeba mokřa, tůně, stačí třeba i krmítka pro ptáky nebo hmyzí hotely. Zkrátka taková zahrada, kde ty její majitelé se snaží vytvářet nejen úkryt, ale i třeba místo pro rozmnožování volně žijících živočichů. Zatímco snímky do poslední kategorie lze pořídit kdekoliv, ve zbylých 4 případech platí podmínka, aby byly focené květiny a dekorace dobře vidět z veřejných míst. Přihlášku mohou obyvatelé zasílat na soutěž @jh.cz, mohou přiložit pouze 2 fotografie své květinové výzdoby, nebo je mohou odevzdat v papírové podobě přímo na podatelnu a na obálku mohou napsat Hradec kvete díky vám, aby označili soutěž. Snímky bude radnice od lidí vybírat do konce července. Druhou půlku prázdnin se všechny fotky objeví na městském webu a poběží veřejné hlasování. Z užšího výběru vybere vítěze porota a slavnostní vyhlášení a předání cen se chystá na polovinu září. Z Jindřichova Hradce Petra Jahodová a Ondřej Alexandr, Kronika. Jindřichohradecký symfonický orchestr vystoupí na Státním hradu a zámku. Hudebním zážitkem oslaví se všemi posluchači vlastní kulaté výročí. Ku příležitosti 20. výročí založení pořádá Jindřichohradecký symfonický orchestr letní koncert, který je zaměřen zejména na lehčí muzikálovou a filmovou tvorbu zahraničních i českých autorů. Pod taktovkou Jiřího Habarta se představí kromě orchestru také klavírista Vjačeslav Grochovský a klarinetista Felix Slováček mladší, který zároveň bude celý program uvádět. Koncert začíná v rytířském sále Jindřichohradeckého hradu a zámku v neděli 24. června 19 hodin. Vstupenky lze zakoupit v obchodě s bylinkami paní Zuzany Kořínkové na náměstí Míru v Jindřichově Hradci až do pátku 22. června, anebo potom před zahájením koncertu u vstupu do sálu. Těšíme se na vás. Galerie v Zámeckém mlýně bude koncem června patřit Cimrmanům, a to hned ve dvojím pojetí. Nejenže tu běží výstava věnovaná legendárnímu divadlu, přijedou sem ale také samotní herci. Rád bych diváky pozval na takovou zvláštní akci, a myslím velmi příjemnou. V úterý 26. června od 16 hodin se před Zámeckým mlýnem a v Zámeckém mlýně uskuteční setkání s divadlem Járy Cimrmana. Herci divadla v čele se Zdeňkem Svěrákem si chtějí prohlédnout výstavu, kterou jsme uspořádali, která v mlýně běží 50 let s Cimrmanem, a u té příležitosti proběhne krátký program setkání s herci, zkrátka odpoledne s divadlem Járy Cimrmana. 26.6. v úterý v 16 hodin jste srdečně zváni. Divadlo Járy Cimrmana ale nezavítá jen do Zámeckého mlýna. Zastaví se taky na místních prknech, která znamenají svět, a hradečákům zařídí českou divadelní klasiku.
Mám velkou radost, že můžu pozvat dne 26. června v 19 hodin v Kulturním domě Střelnice v divadelním sále na bombonek, divadelní bombonek divadla Járy Cimrmana, které se představí s hrou Liavec. Já si myslím, že nemusím milovníkům tohoto umění, tohoto divadla představovat blíže hru Liavec. Nicméně řeknu, že se hlavní roli představí Zdeněk Svěrák a řada dalších významných herců tohoto úžasného divadla. Toto představení je mimo předplatné, to znamená, že předprodej vstupenek v současné době probíhá a ještě několik vstupenek zbývá v předprodeji. Takže neváhejte, kdo chcete vidět hru Liavec od Cimrmanů, přijďte, máte možnost. Umělkyni světového formátu připomíná Dům gobelínů, kulturních tradic a řemesel. Výstava letošní sezony patří pracem Jaroslavy Pešicové. Všechny vystavené tapiserie vznikaly v jindřichohradeckých textilních dílnách. Velikost a žhavé barvy může být to první, co napadne návštěvníka výstavních prostor Domu gobelínů, kulturních tradic a řemesel. Expozice letošní sezóny se stává ze 7 monumentálních tapisérií a výtvarních předloh umělkyně Jaroslavy Pešicové. Jaroslava Pešicová je významná česká malířka. Její dílo je velice rozsáhlé, zahrnuje jak malbu, tak kresbu, grafiku, také originálně malovaná zrcadla a také tapisérie. Jaroslava Pešicová se narodila v roce 1935 v Praze a už od dětství se zajímala o hudbu i o malování, ale nakonec zvítězila její láska k výtvarnému umění, takže absolvovala vyšší odbornou školu uměleckého průmyslu a později Akademii výtvarných umění. Výtvarnice žila celý život v Praze. Díky vlastnímu umění a manželství se sochařem Františkem Štorkem procestovala svět, hlavně Belgii a Francii. A její díla se dnes nachází ve sbírkách třeba ve Spojených státech. Tvůrčí život autorky je ale spojený také s Jindřichovým Hradcem. V polovině 80. let začala spolupracovat s dílnami Ústředí uměleckých řemesel v Jindřichově Hradci a na objednávku vlastně města Žadce. Zde byla utkána tapisérie s názvem Oslava chmele, byla to velkoplošná tapisérie 2x5 metrů. Ta tapisérie po revoluci potom byla odstraněna z prostor ve městě Žadci, ale podařilo se ji zachránit, takže návštěvníci mají možnost vidět zde ve výstavních prostorách v Jindřichově Hradci. Měla k Jindřichovu Hradci velký vztah, zvláště tady k těm tapisériím. Jezdila jsem z Belgičany, častokrát, skoro každý rok se tady objevovala. Přímo v Jindřichově Hradci vznikaly taky všechny vystavené tapisérie. V expozici jich 7. V místních dílnách se jich urodilo mnohem víc. Tkané umění zachycuje pozdní tvorbu autorky. Ta se zprvu věnovala spíše abstrakci. Až cesty do Francie a životní zkušenost tvorbu změnily. Pešicová začala sahat po jasnějších barvách a motivy byly bohatší o figury nebo zvířata. Kunsthistorici to přirovnávali k nové figuraci, poté se začala spíš dostávat k té čisté figuraci, ta byla taková ještě zašedlá, surrealistická a nyní už, co jsou vidět tyto tapisérie tady v Domě gobelínu, tak to je čistá figurace v pestrobarevných barvách, kde tam je hlavně červená k žluté a jsou to všechno monumentální obrazy a tapisérie v rozměrech 2x5 metrů, 2x4 metry. Součástí expozice je kromě děl i filmový dokument věnovaný autorce. Výstava s jednoduchým názvem Jaroslava Pešicová tapisérie zůstane v Domě gobelínů k vidění až do 9. prosince. Z Jindřichova Hradce Eliška Čermáková a Ondřej Alexandr, Kronika. Také letos před prázdninami vyrazí běžci na jindřichohradecký půlmaraton. V pořadí už třetí ročník se chystá na sobotu 23. června. Jednotlivé závody budou startovat ve 4, v 5 a v 5:30. Třetí ročník jindřichohradeckého půlmaratonu proběhne 23.6. tohoto roku. Budou opět čtyři disciplíny. První disciplína bude rodinný běh, který startuje ve 4 hodiny. Ten je podmíněný účastí, že si koupíte registraci. Ta je v předprodeji v obchodním centru Florian v místním cyklosportu P+P.
Potom bude následovat hlavní závod, kde máme nahlášených už zhruba 425 běžců. Trať dlouhá 21 km plus nějaké metry a poběží dvoučlenná štafeta společně s nimi. Informace pro všechny zúčastněné běžce štafety, že je odvezeme na předávku do Ratiboře a potom zase, až doběhne první člen štafety, tak je odvezeme zpátky, takže toto budou mít zajištěný jako servis od pořadatelů. Následovat bude Rebel Run, je to druhý ročník této školní soutěže, kde ta myšlenka je spojit síly v dané škole, aby žáci, pedagogický sbor se nějakým způsobem navzájem rozloučili se školním rokem a přivítali společně nadcházející prázdniny, na které si myslím, že obě dvě strany těší, takže to bude taková tečka za tím školním rokem. Co se týče doprovodného programu, máme pro děti připravený již tradičně skákací hrad, budou soutěže a po slavnostním vyhlášení bude následovat večerní program, kde bude takové malé překvapení, bude to zpěvák, který to tam si doufám, že tak rozjede, že si budeme moct zatančit a tím bych chtěl všechny pozvat na ten tradiční náš večírek. Velkou ranou pro všechny jindřichohradecké fanoušky byl sestup FIO Basketu z nejvyšší české basketbalové soutěže. Po nevydařené sezóně s bilancí 4 výher z 38 zápasů se už nyní jeho český klub připravuje na sezonu novou a nabírá síly na návrat mezi elitu. Jindřichohradecký basketbalový tým FIO Basket opouští po nevydařené sezóně nejvyšší ligu. To je fakt, který je známý už od poloviny května, kdy byli v baráži úspěšnější královští Sokoly z Hradce Králové. Basketbal v Jindřichově Hradci tím ale rozhodně nekončí. Tým se už nyní připravuje na novou sezónu. My jsme hráčům po té prohrané baráži jsme jim dali 14 dní volno a teďka máme 3týdenní cyklus, kdy se prolíná nabírání fyzické kondice, individuální činnosti jednotlivce a posilovna. Samozřejmě se snažíme pro odlehčení tam i doplňkový sporty provozovat. Klub Basket FIO Banka Jindřichův Hradec po prohrané baráži ukončil spolupráci se všemi zahraničními hráči. Na trenérském postu také skončil chorvatský trenér Rudolf Jugo. Spekulovalo se o konci basketbalu v Jindřichově Hradci, rozpadu stávajícího týmu a odchodu některých hráčů. Současnou situaci přiblížil generální manažer klubu Radek Novák. My jsme tým udrželi pohromadě. Na rozdíl od jiných let dokonce dál se připravujeme, máme po sezóní soustředění, poté někdy od 25. června do půlky srpna nebo začátku srpna budou mít kluci dovolenou, poté začneme přípravu na první ligu, která začne někde kolem 15. září. Tým doplňujeme, jednáme o posilách, samozřejmě jsme připraveni vyjednávat o našich dvou mladých nejtalentovanějších hráčích, že je pustíme hrát na hostování do nejvyšší soutěže, ale naši fanouci oni nepřijdou, protože budou hrát i za Jindřichův Hradec. Současnou situaci neřeší samozřejmě pouze vedení klubu, ale vyrovnávají se s ní i sami hráči. Za začátku jsem z toho měl smíšený pocity trochu, protože jsme sestoupili z nejvyšší soutěže, ale s odstupem času. Jsem si to v hlavě srovnal a došlo mně, že vlastně se jako nic strašného neděje a že si myslím, že je vysoká šance, že to vytáhneme zpátky a tréninkové podmínky nám zůstaly stejný jako minulý rok, úplně se vším, takže já v tom nevidím žádný problém. Já si myslím, že parta jsme výborná a na tu další sezonu se těším určitě. Už mělo by to být dost jiný i tím, že bychom měli vlastně vyhrávat. Takže i ta už takhle předtím byla dobrá atmosféra a nálada, takže si myslím, že ten rok by to měl být ještě lepší. Na hráče čeká po krátkých prázdninách tréninková příprava na novou sezónu. Příprava začne už na začátku srpna. Měla by to ta příprava být směřovaná zase na nabírání hrubé fyzické kondice a prolínat se basketbal a posilovna v těch prvních týdnech a zhruba poslední týden v srpnu a dva týdny v září už výhradně basketbal. Cíl pro prvoligovou sezónu 2018-2019 je jasný. Vrátit se po roce zpět mezi elitu. Basketbal té nejvyšší úrovně na jih Čech určitě patří. I v prvoligové sezóně se fanoušci basketbalu mají na co těšit. Kromě zápasů v rámci ligy připravuje vedení klubu ještě další sportovní zážitky.
My díky tomu, že se nejvyšší soutěž rozhodla, že bude hrát dvoukolově, hlavně teda v sobotu, tak pro několik týmů z nejvyšší soutěže, kteří nebudou hrát evropský poháry, tak vyplývá, že hrají hrozně málo zápasů a my jim chceme nabídnout, aby si s náma zahráli průběžně přátelské zápasy. A já pevně věřím, že tu zkušenost máme i z loňské sezony, kde my jsme hledali soupeře, potenciální soupeře na tyto přátelské zápasy, takže budeme vyslyšeni a i do Jindřichova Hradce převedeme nejlepší týmy z republiky. Z Jindřichova Hradce Petra Jahodová. Pro tentokrát je to všechno. Mějte fajny druhou půlku měsíce a já se budu těšit na viděnou opět někdy příště.